maminko, tatínku, posílám vám Tominko. Z letního tábora jistě víte, že vám dýše vaše dcera Barbora. Myslela jsem prostě, že budou různé soutěže. Slíbili bojovku, pak jsme hráli Bibiéno na obce a neoskovku. Strava se nedá jít, dneska byl jen to milos. Polivka studená, to mě plavu místo nulí, čistilce a písmena. Proč jsem se nenarodila o pál dříve? Dneska bych krásně chodila se Štefanem, co říká se stýš. Proč se mě prostě nechtěli o pál dříve? Dneska bych krásně chodila.